Jo. K rostliny kvetou, to znamená, že v lesích nedaleko Adamova se rostlinám daří. Jedna z cest, spojnice cest, která někde je a někde dále vede. Je to neznačená cesta turisticky, čili vede k řece Svitavě. A buškrafťáci neboli kdokoliv by mohli vědět o těchto cestách, jsou prošlapaný, čili tady už. Hele, tohle je jeden z posedů, jo, takové tohle je zvenilá roura, nevyužívaná, jo. Jo, a do toho jde, slunce už začíná prosvítat, teďka na večer, zítra má být nádherný počas. Takže jsem vzal i takovou jako svítinu, že rozsvítím, když bych náhodou zapněl, tak tohle je Útěchovský potok podle mě, jo. Útěchovský a ještě někde by měly být takový ty památníky někde kolem Svitavy. Jestli to tam bude nějak znát nebo tam bude něco hezkýho, to nevím. Šelestí tady Útěchovský potok, šumí, jo. Takže jdu takovým údolím, který... Ale je to pro bikery, je to i cyklistická, jako není to jenom pro pěší. A brzy dojdu na pozici.